Anunnaki jsou v mnoha společnostech považováni za stvořitele člověka. Tito mocní bohové opustili Zemi v dávné minulosti s tím, že se jednoho dne vrátí. Zvláštní je, že když se podíváme na jiné starověké kultury po celém světě, většina jejich bohů stvořitelů, také opustila Zemi s tím, že se jednoho dne vrátí. Podle některých odborníků a autorů zabývajících se těmito božstvy se Anunnaki mají vrátit na Zemi proto, aby napravili, co udělali špatně, a aby urychlili duchovní probuzení a vývoj lidského vědomí. Podle nedávného rozhovoru se Stanem Deyo dokonce NASA i Pentagon věří, že se Anunnaki vrátí s příchodem planety Nibiru. I když si většina lidí myslí, že Nibiru a Anunnaki neexistují, co je na tomto pravdy? V sumerské mytologii byli Anunnaki skupinou dobrých a zlých bohů a bohyní, kteří přišli na Zemi, aby vytvořili lidskou rasu. Avšak existence starověkých Anunnaki, mimozemské civilizace, která přišla na Zemi v dávné minulosti, byla vědci dlouho zpochybňována. Přesto je jejich existence a příchod na planetu Zemi dobře dokumentována v mnoha starodávných textech, které mainstreamová historie zcela ignoruje. Zajímavé je, že některé africké kultury věří, že mimozemské bytosti navštěvují Zemi po desítky tisíc let. Například legendy v Zulu hovoří o době, kdy hvězdní návštěvníci přišli vykopat zlato a jiné přírodní zdroje. V těchto dolech pak pracovali otroci, první lidé. Podle některých zdrojů a interpretací tito bohové pocházeli z Nibiru. Nibiru přece neexistuje. Existuje hned několik ukazatelů, které naznačují, že v nejvzdálenějších okrajích naší sluneční soustavy se vyskytuje obrovská planeta. Podle Washington Post nebeské těleso možná tak velké jako obří planeta Jupiter a možná tak blízko jako Země. Že by bylo součástí této sluneční soustavy, bylo objeveno ve směru souhvězdí Orionu. Mohu vám jen říct, že nevíme, co to je, prohlásil Gary Neugebauer, hlavní vědec IRAS. Richard Harrington pro změnu napsal velmi zajímavý článek v astronomickém časopise v roce 1988. Harrington napsal, že existuje planeta 3x nebo 4x větší než Země, která má polohu 3 nebo 4x vzdálenější od Slunce než Pluto. Podle matematických modelů, které byly představeny, se věří, že planeta X nebo Nibiru má extrémně eliptickou oběžnou dráhu. V roce 2008 japonští vědci oznámili, že podle jejich výpočtů by měla existovat neobjevená planeta ve vzdálenosti asi 100 AU, která má velikost 2/3 planety Země. Na základě předchozích 3 odstavců se mnozí shodli na tom, že planeta Nibiru může skutečně existovat. Seznam sumerských králů je pak jedním z nejdůležitějších starověkých textů, které dokonale popisují okamžik v historii, kdy doslova bohové vládli po tisíce let. Jedna z nejzajímavějších podrobností v sumerském seznamu králů je skutečnost, že popisuje 8 králů, kteří vládli Zemi celkem 241 tisíc let, protože původní královská hodnost se stoupila z nebe až do okamžiku velké povodně, která smetla Zemi. DNA jako důkaz. Podle kazačských vědců je hypotéza taková.
Mimozemská civilizace byla zapojena do vytváření nového života a jeho rozmnožení na různých planetách a Země byla jednou z nich. To, co vidíme v naší DNA, je program skládající se ze 2 verzí. Obrovského strukturovaného kódu a jednoduchého nebo základního kódu. Tým dále věří, že první část našeho kódu DNA nebyla sepsána na Zemi a podle nich je tato domněnka i ověřitelná. Za druhé, a co je nejdůležitější, samotné geny nestačí k vysvětlení evolučního procesu. Ve hře musí být něco víc. Podle McCookova dříve nebo později musíme přijmout skutečnost, že veškerý život na Zemi nese genetický kód našich mimozemských bratranců a evoluce není tím, co si myslíme. Důsledky těchto vědeckých poznatků posiluje tvrzení jiných jednotlivců a pozorovatelů, kteří tvrdí, že se setkali se 4. druhem, který se podobá lidem. Tak, toto je konec videa. Komu se video líbilo, tak díky za like a u dalšího videa naslyšenou.